Kulturní dům s divadelním představením nebyl v Nevojicích o víkendu 6. a 7. července jediným místem pro zpestření svátečních chvil v obci. V tyto dny byla v rámci oslav v zasedací místnosti obecního úřadu uspořádána výstava výtvarných prací Nevojického občana pana Zdeňka Pazorka. Návštěvníci výstavy si mohli prohlédnout nové autorovi práce za poslední tři roky, jeho tvorby. Vystavovány byly především olejomalby různých technik a stylů, ukázky malování špachtlí i dřevořezby. Hojná účast návštěvníků výstavy potvrdila zájem a kladné ocenění příznivců tohoto druhu umění.